Na počátku byla jednoduchá myšlenka podpořit moravské a české vinaře a zajistit jim odběratele během koronavirové krize i po ní. Od nápadu k realizaci uběhlo jen několik málo dní a dnes, teprve týden od zveřejnění iniciativy, více než 140 vinařů z celé jižní Moravy lepí na svá vína červenou samolepku s hashtagem To si vypijeme. Ta hlavní myšlenka je v tom, že vlastně když už ten koncový zákazník si kupuje vína i v této době, tak aby si uvědomil, že je dobré dát přednost právě těm moravským a českým, jakoby tomu tuzemskému produktu na místo dovozu. Za celým projektem stojí tiskárna Etiflex z Břeclavy a líbivý design má na svědomí hustopecký rodák Lukáš Průdek. Na začátku jsme si říkali, že vlastně my neumíme nic jiného, než vyrobit samolepky, které budeme dávat vinařům zdarma, aby je lepili na karton s vínem a posílali tak svým koncovým zákazníkům vzkaz že za to, že děkují, že podporují vlastně moravská vína, moravské vinaře. Vinaři, které myšlenka nadchla, natočili i video, které se šíří internetem jako lavina. Dali jsme do toho všecko, co nás naučil otec, děda, náš vinařský spolek, škola. A co jsme se dozvěděli ve světě? Ani vteřinu jsem neváhala, protože se mi to moc líbí, tady ten vlastně způsob, jak jim ukázat lidem, že stojí za to moravská vína pít, takže tam by to byla jasná volba a už se těším, jak nalepíme nálepky a půjdou vína do světa. My jsme závislí na zákazníkách, máme zavřeno a jediné, co můžeme, tak prodávat víno vlastně přes e-shop. A, takže za to jsme rádi, že aspoň tímhle způsobem můžeme jako kdyby trochu fungovat. Ale vzhledem k tomu, že náš celý podnik stojí na tom, že jezdí lidé za námi, tak jsme v tuhle chvíli velmi, velmi omezení a ten příjem je minimální. Přes webové stránky, kam se vinaři mohou zdarma registrovat, se zákazníci dozví o možnostech, kde a jak vína zakoupit. My jsme vlastně na ty stránky vložili mapu, kde jsou zaznamenané jednotlivé vinařství, ale i vinotéky. A potom další možnost, na kterou odkazuje tento web, jsou bedínky, které vlastně jsou naplněny vínem z více vinařství. Nás teď třeba vinaři oslovují s tím, že dali dohromady s přáteli, s kolegy v obci nějakou bedinku, tak my rádi na ty stránky umístíme, ale vždycky to odkazuje přímo do toho vinařství. Podpora moravských vinařů je ta nejpřednější možná věc. Dělá se pitím vína. Děkujeme, že s vámi vína z našich vin žijí. Mně přijde i tak celkově, že nejenom v oblasti vína, ale v každém produktu nebo v každé komoditě by bylo dobré, kdyby si teď lidé uvědomovali, že je potřeba podpořit ty místní, lokální, chodit pak zase do těch restaurací, jakoby pomoct tu ekonomiku nastartovat.